Čauka, mňauka, nazar lidi. Vítám vás opět u Crash Bandicoot Instant Trilogy a mám pro vás špatnou, ale fakt jako špatnou zprávu. I přesto, že je 14. dubna středa a měli jste tady nějak tak během nemít první část Resident Evil Nemesis, tak se jaksi stala nějaká hrozná věc, jako už jsem mi tu recenzi měla hotovou, jenomže on se mi ten nový počítač úplně nějak celý totálně podělal, že prostě vůbec to nemůžu zapnout, teda jako zapnu, ale ani nevlezu na hlavní panel, prostě šílenost. Takže tím pádem se nám videa skrouhly na úplně minimum. Simulíci jsou uvězeni v tom novém. Stejně taky Resident Evil, to není žádná. Zkoušel jsem to na tom starém, vůbec to nešlo rozhodně, taky to bylo kvůli tomu, že tam prostě nám isolouter, takže jsem se sama přesvědčila, že bez toho to prostě nejde. A ze Steam Unlock to teda vůbec nešlo. Proto je jenom ta 34-bitová verze a potřebu 64, no. A Fantasma tam musím dohrávat, což se mi teda dvakrát nechce, takže většinou tady fakt jako bude jenom Crash Bandicoot, já fakt jako nevím, co s tím, co je tady za problém prostě. Jak je možný, že skoro 13 starý počítač si tady frchá, to je takový hodný strejda, a tu ten tady dělá takovýhle fóry. Hlavně nedělat fóry tady, už jsem v checkpointu za medvědama, tak to hlavně dokopat do konce už. Že jsem minula právě checkpoint, ne teďko, ale ještě předtím vůbec, tak si to hlavně nepokonit. A teď neudělat tu chybu jako vždycky, nebudu se vracet na tu plošinku a zkoumat, co mi udělalo tuto. Proto jsem právě jenom udělala, pak jsem se divně vyrvala vlasy, já si říkám, jo, já už jsem to měla. A teď všechno znova. Vy do toho počítače prostě vlezete a tam se vám objeví, že jste to nespustili správně a že to chce restartovat nebo opravit, tak pak vždycky došlo k chybě a prostě to nejde. Takže jako to se nám snad kupovat nové nebo co jako? Kdo by čekal, že ten Asus vydrží jenom 4 roky, ani to pořádně ne. Teda jenom kousíček 4 roky. A pár dnů zatím. A jak mám zakrát udělat tu prezentaci, to jako to na tom stranu pořádně ani nejde, tak jako fakt nevím, fakt jako se úplně v háji prostě. Se to toho 29. začne fungovat, protože jako to fakt jsem namydlená. Než to nebo, když jsem do 35. to mi fakt jako buď bude hořet kouřel u zadku, nebo se prostě budu muset omluvit a bude to nejspíš úplně jako úplná výmluva. A já to nemůžu ani udělat znovu, protože žádný střídací program není takový na to, abych prostě to dala na ten 34-bitový systém. Takže jako, ale prd, ježišmarja, běžme po předku, tak to nebude takový problém. Je, yeah. No, ale že tam mám život, hele, chci život. Dobrý, mám ho. Ještě, že mám ten dvojsku právě, to bych jinak udělal prdlej z toho. Jáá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 á
odkvětí. Já se znám ty toho kout Veronika Rezení, prostě nedočkám. Já se tam to děje, že takový pěkný odbočky v tom. Takhle mi to šlo a prostě všechno znova. Na to na teda dělat nebudu. Kašli na krabici, když se budeš zdržovat. Je to skáče guma nebo co? Ale to můžu taky se protočit. A já říkám, fakt mě to celkem děsní.
Ne kvůli tomu, že tam mám uvezen to video. To není tak, to by ještě nebylo, tak říkám, to nejhorší prostě. Ono je spíš horší to, že pak takhle kvůli tomu dostanu kvůli prostě, to je horší. To jak to mám sakra přeskočit, když mě tady zbržuje tráva? Co je tohle za vejce? Prej, to je to obří vejce s něm může vést, tak nevím co, nějaká šílenost. Je, nazdar. Tak to je super, že tady jedeme na dinosaurovi. No, už cítím, už jsem ho. Už se v páře. To má nějaký pravěký recept. Což je těžko, protože jak by si takhle z normálního hlediska někdo mohl udělat dinosaura, když ještě nebyl na světě. Když by dinosauři na světě, tak nebyl na světě lidi. To bylo až pak, co vyhynuli. Proč jsem to najedl přímo na něj? A myslím, že si to jen tak projedu. Co máš zase za problém? A mě, že tady děláš dvojskoky, tam jdeš na vysokou věž, a tady to nevyskočíš. Já nevím, to už budu, já si musím udělat Days Gone nebo co, jako já nevím, prostě to je prostě hrozně chudý už pa. Takže říkám, nevím, jak tuto situaci vyřešit prostě. Jestli to má být nějaký jiný druh modrý smrti, třeba obrazovku mám modrou taky. To tak jako nevím. A zase, to by zase nebylo takto nejhorší. Nějako nejvíc zesí ta prezentace prostě. A to jsem měla tak dobře vymyšlenou. A je právě zajímavé, že všechno to nespíš zhatili ty si nic ty stažený, protože do té doby to bylo všechno v kolivce v cajku. A pak to začalo dělat takový bejkárny. Já jsem to vypla, protože se to nějak seklo, nechtělo se to načníst. Pořád se mi točil kosočujec. A jakmile jsem to vypla, tak už to právě v tu chvíli nešlo zpátky. Takže jo, nevypějte si nikdy, když se vám to načítá. A hlavně ti stažím tu pléne. Jak se to zdalo jako zlatý důle, ono zase nic. Hele, aspoň dělá zase něco náhradního. To je vždycky dobrý mě něco náhradního, když se začnou plány hatit. No. No hezky, ale jak já tam tu kostku. No tak takhle. No teď mi tam vysí mango ve vzduchu. Jenom zkouška, jenom jestli to půjde. No tak nejde, tak to pořád moc vysoko. Jau. To mi pevně zničí ty berny, co se jinak zajímá zničit. Jo, ale zase, když už bylo tady řešku Days Gone, tak to nepočítejte vůbec s tím, že to dokončím, protože jako to bude fakt tady jen kvůli tomu, že se ten problém nějak nevyřeší. Někdo se možná raduje, někdo si říká škoda, Resident Evil v háji. No v háji. Hele, já to chci. No vás tam neskákej, to by taky to muselo dobře skončit. No radši ne. Sice bych možná dostal manga, ale takže to rozvíjet nebudu. To by taky mohlo být zase po mně pěkně. Aha, počkat, to mám běžet sem. Ne, tady je ten dinosaurus. Já jsem si říkal, že nás se odvodne, oni to bude easy. A ono ne, to je taková potupa. Vypni se na krabice a běž radši. Tak. Pryč, tak. To se nepovedlo. Takže jo, on je tam tak, teď to aspoň víme.
že někdo si normálně říká, juhu, Days Gone jsou tady, takže tady nejsou pryč, jsou pryč, někdy bude Resident Evil, nevím, kde spíš. A ježišmarja. Jo, barák číslo 33, on je nějaký prokletej, to nemůžu říct, že ne. Dobrý, ale tady už to dobrý není. Hlavně, že tam byl checkpoint zase, hlavně, že tam byl. No tak, manga, já vás potřebuju, já vás potřebuju. Nepá, raduj se, vesel se, když jsi na tom dobrý, nedostaneš se na ten zpropadený most zase, zkoušel jsem to a šílenost, to prostě vůbec nešlo. A všechno znova, budu si hledat úplně všechno. Čekám? A se tady neuškvařím jako hlávka zem. Prvý pomoc, musí mě to jako hlávku zem a pak tak vlč jako hlávka zem. Pojď. Tak mi slajduje leda tak. Tak si aspoň zkus udržet tu masku, to by taky možná mohlo pomoct. No to pomůže každopádně. A pak si neuž škvaš dinosaura nebo tam toho prostě. Krajště si neuškvaš. Je? Co tam? Je! Ježiš se teda. Já se tady snažím udělat takový parkour. Zase, myslel jsem, že jsem objevila za ty dvou, ale pak jsem zjistila, že to na tom emulátoru je úplně na prd. Jako ty hry se vám spustí, když tam si stáhnete to BIOS. Tu hru. Ale jako, hrozně se to seká. Tak jako, je to úplně zpomalený, takhle plynule, tak mě vám to prostě nepoběží. Proto právě teďko dám Windows Remake, a ne v originál. Já říkám, jak se něco stane tak rychle, ještě nedávno prostě tady můžete udělat úplně všechno, prostě vše super v pohodičce. A pak je zase pár dnů a už to tak není. To je právě takový, že osud je hrozně nevyzpytatelný. Sama to teď vidím. To se prostě plány na tom. A Days Gone by mohl být vlastně dobrý, taková apokalypsa. A budu to mít zadarmo, když jsem člen toho PlayStation Plus. Mohl jsem nějak sám zájemným způsobem, že je to někde jaksi zájemným způsobem na nějakém jinému účtu na furt. Že to ani nemusím platit, což je teda jako fakt dobrá záhada, ale taková záhada je dobrá. Takže já se pak tyhle nesmím mazat, protože když už nejdem PlayStation Plus, tak už to tam nemá. To jsem právě zjistila. Měl jsem to zadarmo, všechny Bioshocky, dal jsem si to pryč, abych si uvolnila místo a když jsem potom nebyla členem PlayStation Premium, tak jsem řekla, půl to je to Premium, ne, no to je jedno, to asi pobojí jako samý. Tak už zkrátka potom to tam nebylo. No, zase to tam vysí. Takže nesmím udělat jako tu chybu, já už to teďko naštěstí vím, že když jsi člen PlayStation Premium a staneš si tam nějakou právě zadarmo. Tak si nesmíš odinstalovat. Že pak když už nejsi členem PlayStation Premium, tak už si váj, protože to... Tak už to chce prachy.
Ale aspoň mám Bluetooth sluchátka, to si nemůžu stěžovat. Sáhle jenom 290 Kč po lišce. A když jsem jako hledal nějaký kloudný ceny, tak mi to prej. 9500, no to si dělají kusy takových peněz, jak bych asi vzala. No vzít bych je vzala, kdyby to byly celý moje úspory teďko. Tak se nějak snažím ušetřit, nevím, co to je, když nebudu vydělávat. A jen tak mimochodem, nezdá se nám to hloupí to, že DualSense od PlayStation 5 funguje na Nintendo, na PlayStation 3 a tu trojka nemá ani touchpad. Tak jak to, že to funguje na to, na trojce, to mi taky vysvětlete tohle z toho. To prostě nějaký takový nepochopitelný věci, který si člověk říká, že prostě je to prostě úplně postavené na hlavu. Ani přes můžu to nejde, ježišmarja. No, takový kus a znova zase. Já vždycky myslím ten checkpoint. A nestůj, nestůj. Jsem si zleva, kde je parkour hezky, kde je parkour crashy. Jo, radši takhle zprava, zprava. Ježišmarja! A teďka mám aspoň hodně životů, takže to se pomůže. Počkej, zleva, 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 tam je ten pták totiž a lávár. Takhle, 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 pojď, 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 sekej to, sekej to, sekej to! Teď se to sekalo už moc. Já bych se tak jako tak chtěla dostat na ten most. Jo, teď to se takhle doprava, hezky, hezky, pojď, pojď, pojď. No, teď druhá strana. Já zase do té doby už nějak bym a možná mi čekají další život. Jeď! Jo, hlavně nestůj, to je nejhorší, co můžeš udělat, zastavit se. A buď pojď. Teď to pro... Ach jo. Je tak dobrý. Krize na chvíli zažehnána. Ty vogo! Nikdy nebylo po mně. Ono by nebylo po mně za chvíli do opravy. No, sekej to, sekej. Co je to? To je, já nevím co, to je jako v bohadu, když by měl sekat do špalku. Jak právě přesekávají ten provaz. S tím mečem, nejdřív musí vydat a pak přeseknout ten prosekat. Tak to sekej, sekej, jakože mají přeseknout ten meč nebo co. Ty běž, běž, sekej, sekej. Sekej, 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 vidíš sekanou. No, já mi začala dělat sekanou ta hra. Je drzobák. Asi takhle, já hrozně, když vám to nejde, ale ještě horší je, když vám to nejde už opakovaně a vy se tady snažíte jak blbý. Chtěl jsem medvědem, to byl taky nekonečný boj. Já jsem si říkal, musím se dostat do toho checkpointu, abych od toho místa mohl začít natáčet. No, to byl taky nekonečný boj a když už jsem tam byla, tak jsem blbec se vrátila na ty plošiny. Jo, ale ještě horší je. Úplně jiná věc než to, co jsem říkal, že je horší. Ta prezentace.
Můžeš to teďko, ještě máš jakože čas relativně. Já se snažím toto ne vždycky. Prej, tak se snaží víc. A třeba za to můžu, že mi nepůjde technika. To jsem aspoň si na základce mohla ty prezentace udělat když tak ve škole. Jak asi tu můžu něco udělat ve škole. A to, co tam můžu do té třídy strčit, já jenom špičku boty, už ani to nemůžu. Cože, teď mě hned brzdí tady se blbá skákací ryba, nebo co je to zač? Vzhledem to možná tak málo životů, to už to můžu zase vnovat od začátku. Jo, jen tak třeba z prvního dílu, jako aby to bylo více rozmanitější. Hlavně, že je tady po celou dobu jenom jedna mocka, všiml jsi si toho taky? Zase, když by se to nejvíc potřebovalo, checkpoint jde. A tady to přijde zase úplně hodně podobná úroveň, jako byla v těch prvních portálech. A i v těch druhých zase. Opakuje se to a dělá se to těžší. Takže když si předěláte Windows Vista na Windows 10, tak vám to prostě nějak nepomůže v tomhle simulátoru. Přizela, bytu zase v háji. No. Ježišmarja! Tam to mám napájat do Nitra, to bych si taky dala. Jo, proto včera nebylo nějaký video, snažila jsem se to dát dokupy. No prostě nic, prostě furt dokola. Teda jako nesnažila, ale prostě nějak. Nebyla chuť zkrátka, takhle bych to uvedla na pravou míru. Hup. No, přesně takové. Zkoušu, že aspoň nebude vyset ve vzduchu. Já to miluji, jak tady rozbít ty krabice takhle. To náhodou byla dobrá vychytávka, co vám přibyla. To prdla je, tady je to mango ve vzduchu. No, no takhle. No tady ten bonus aspoň k ničemu je, že je jako lehký a ne, že tam nemůžu prostě zabolat do skáka. Yes! Snad to bude stačit. Yes, dobře. Zpátky, já vždycky tady zapomenu, jestli jsem šla k sobě nebo dopředu od sebe. A jaká jsem si myslela, že si tady koupím pěkně DualSense, což mi přece je vůbec ten, to je taková ta představa. Já vlastně se mi nakonec zase tak extra nelíbil. Já mám prostě ráda volat, že je zaoblený. Sice DualShock vypadá úplně jinak než ty původní, jakože ale nějaká podoba tam zachovaná je. A nepotřebuju ten ovladač zase nějak extra futuristický. Yeah!
Já vím, zpráva, to se ti řekne. Zase si připravím sama sobě už chytrá. Jako ten radil, který mám dušou keca. A já kecám sama sobě a přece ho utéct nemůžu, takže to nevadí. Zase, já nevím, kdy je kdy. Jo, jak brzo bude asi teď. Jo, hodně brzo. Ježišmarja, teď bych si zase nadběhla. Nemůžeš říkat ani překládání názvu, kurňa. Zase bych si nadběhla. No vy už jste si v tom místě užili dost, tak jsem za to schrábla jeden dizek, nejspíš někdo podporoval. Ježišmarja. Jo, to víš asi. To byla zrovna ta část, nevím už kolikátá, asi jak jsem tam říkala, proč já padám, proč jsem jako z toho žebříku, jako ona v tom slídla. Já vůbec si nevím, kdy mám běžet. No a pojď dál. Vždycky se dostanu, já jenom bokousíček dám. Jo, jasně, že chci retry, ale já dám teďko novou, protože když jako už v tom jste, tak to můžu jak tak nechopu udělat. Hele, co ten PlayStation 2, co se stalo, halo? Ne, já samozřejmě nevypínám PlayStation, já jenom jdu už rovnou nějak tak obstarat Days Gone, stejně si myslím, že je to tak na místě. To zase. Tak rychle to nebude. Zase už vidíte, jak to mám to. Jenomže vidíte, že mám, no prostě tady vidíte, že mám ten PlayStation Plus, nevím, jestli to bude v té kameře, ale prostě to rovnou říkám. Takže tady máme menší shopping ve videu. Takže jo, Days Gone. Takže jsem si zase málo naběhla. Někdy člověk fakt u sebe nesnáší, že něco poslouchá vůbec, že to byl schopnej. To pak na sobě nesnaším. A nejhorší je, že se to furt vrací. To je jako, prej, říká se třikrát a drž. Prej, tak se mi prostě nechá jít. A oni se mi furt vracel. Vlastně, add to library. Prostě si to dáte do knihovny. OK? A je to free? Je to free? Vidíte to, že je to free prostě. No, a trada? Už se může stahovat. Teď mi to tam ale zase velkově napíše to, že nemám dostatek místa, nebo jo. Co se stalo prd? No tak nic, kres vše už nebudeme řešit, stejně bychom to nestihli. Jste mi to dělali nějaký bacon, že se tomu nechce. No, this good. Co je taky? No, tak asi končíme zrovna v tuto chvíli, takže nazdar a uvidíme se zase příště.